Já bych chtěl Smart Networku ze srdce poděkovat za to, že mi dal obrovské množství příležitostí poznat velmi inspirativní lidi, seznámit se s lidmi, s kterými bych se normálně nepotkal. A když balancuju, tak něco mi to vzalo a to něco, co mi to vzalo, tak to rozhodně byl nějaký můj ostych a introverze. A co mi to dalo, je nejen poznání nových lidí, ale hlavně vytvoření nových business přátel a vlastně dneska i osobních přátel. A z pohledu biznesu, já se domnívám, když jsem to tuhle nějak balancoval, že jsme někde kolem částky přes 100 tisíce za tu dobu, co se Smartem spolupracuju. A se Smartem spolupracuju už 5. rokem, takže jsem věrný a všem vřele doporučuji, pojďte to vyzkoušet. Není co ztratit, můžete pouze získat.